Bránkové sestřenky vítám u nás ve městě. Dnes máme na programu spoustu záležitostí, ale důležité je, abyste se tu cítili jako doma. Ale dost bylo tlachání a vzhůru do práce. Což je další bod programu? Správně. Vyřídit konkurenci. Tak abychom si rozuměli. Tenhle rajon je náš. Takže jakmile uvidím některého z těch vašich šmejdů se tady poflakovat, tak vám pořádně dupneme na prstíky. A když říkám pořádně dupneme, tak tím myslím pořádně dupneme. No a my si pustíme další recenzi, ne? Koukám, že jsem přijel akorát včas. V městě okupujeme jeden barák, obchodníci nechtějí platit výpalný a ty coury, ty si dělají taky, co je napadne, tak takhle. Takhle by z vás strýček radost neměl. Gangsters 2 je příjemná hra, jež balancuje na pomezí mezi monopoly a real-timeovou strategií. Jejím primárním cílem je vytlačit z města ostatní mafiánské rodiny a tím si posílit svoji moc a také finanční příjmy. A tak pokud stojí mezi peněžním ziskem a vámi člen nějaké jiné, rozuměji nepřátelské rodiny, nezbývá, než se mu postavit. A to buď přímo, či úkladnou vraždou, anebo přátelskou salvou z projíždějícího auta. Navíc zisky nepřátelských rodin můžete pěkně upravit například dobře uloženou náloží třaskavin či vyrabováním jejich nočního podniku, včetně povraždění zákazníků. Vražda personálu je samozřejmostí. Také je tu velmi silná strategická část. Musíte velmi dobře hospodařit s finančním rozpočtem, neboť jak vám dojdou peníze, je konec. Zkrátka, bez peněz nejsi nic. A mafián už vůbec ne. A když se vám podaří konkurenci vykrvácet, můžete si začít konečně užívat života. A jen tak občas přiživit hrůzu ve městě, aby si obyčejný člověk uvědomil, kde je jeho místo. Jen tak z vás bude mít strýček radost. Nejvyšší čas vrátit se do minulosti. Přímo za strýčkem do Ameriky. Jo. Klobouk mám, mašinkvér mám, dlouhej kabát taky mám, konfidentská adresa taky mám a ještě něco jsem neměl zapomenout. Jo, tajné heslo. Syndicate je nesmrtelná hra. Jako jednu z mála jsem ji dohrál třikrát. Jednou, když byla úplně funglnová, tehdy mě uchvátila svým technickým provedením a fantastickou hratelností. Po druhé jsem ji hrál asi po 3 letech a říkal jsem si, tahle hra je moc pěkně technicky udělaná a jak výtečně se hraje. A po třetí jsem se k ní vrátil dnes, 8 let po jejím vzniku. A hra vypadá graficky stále dobře a z její hratelnosti se nestratilo vůbec nic. Myslím, že něco takového se snad žádné jiné hře nepovedlo. Tajemná agentská hra s neuvěřitelně vysokou hratelností na pomezí real-timeové strategie a taktické střílečky dokáže přichytit každého potenciálního hráče a nepustit ho až do svého pekelně obtížného závěru. Těžko říct, čím hra dodnes přitahuje, ale asi je to právě ona mistrovsky namíchaná melanž nejrůznějších herních principů. Takže se tu setkáte s prvky RPG, kdy své agenty vylepšujete a vyzbrojujete. Samozřejmostí je i taktická část, kdy jen vymyslet ten správný postup, jak splnit zadaný úkol, je nelehká. A pak je tu ta akce. Sebelepší strateg je ztracen, pokud brilantně neovládá svoji agentskou partu. Takže se to nakonec všechno krásně rozuzlilo. Na heslo jsem si vzpomněl a vy nezapomeňte, Syndicate je sice stařešina, ale v epesní formě je i dneska. Sami asi víte, že taková mrtvola se dlouho vystavovat nedá. Ale co bych pro vás neudělala? Zvu vás do galerie. Naší galerie. Tak dneska, drazí bratránkové a sestřenky, budeme trochu číhnout svrkot ve městě.
Jednou z nejstarších městských her byl City Bomber. Jednoduchonka až primitivní hra se vyskytovala před mnoha a mnoha lety snad na všech herních platformách, včetně vesnicko-pouťových herních automatů. Jak ale technologické možnosti tehdejších počítačů rostly? Považte, některé měly až 8 bitů. Rodila se stále sofistikovanější zábava. Zde ji ku příkladu dokládáme velice úspěšnou hrou Robocop, ve které jste jako čestný policista půl člověk, půl automat měli ochránit pořádek ve městě. A když se bavíme o městských hrách, tak nemůžeme zapomenout na Civilizaci či kteréhokoliv jejího pokračovatele. Jde o hru strategickou, která však vychází z budování nejmenšího stavebního prvku civilizace – města. Jednou z nejlepších městských her historie je dozajista Syndicate. Prastará takticko-akční hra, která se až esenciálně dotýká samých kořenů hratelnosti. Poslední generaci městských her představuje hra Gangsters. Principem na pomezí strategie a syndikátu. V celku povedená taškařice v pěkném technologickém hávu, ale Syndicate je prostě Syndicate. Dost bylo měst. Na uklidněnou si teď dáme něco lehce přírodního, malilinko brutálního. Tak takhle nějak končil děj druhého dílu výtečné hry Baldur's Gate 2. Zlo bylo po zásluze potrestáno a dobro mohlo jít směle na odpočinek. Ale to by tu nesmělo být ono velké ale. Baldur's Gate 2 byla zatraceně dobrá hra a tak někomu bylo po finálním souboji líto, že hra již končí. A protože o pokračování třetím dílem se spíše mlčí, zbývala jediná naděje – datadisk. A tahle naděje nebyla rozhodně falešná. Throne of Baal je výtečně vyvedený datadisk, který dělá původní hře čest. Jednak se v něm původní příběh spletitě rozvíjí a za druhé obsahuje i rozlehlý dungeon Watcherský, který odměňuje kopkomily poměrně obtížným pětipatrovým questem, který sice s dějem nijak nesouvisí, ale milého dobrodruha odmění horou zkušeností a kouzelných předmětů, o kterých se vám v původní hře ani nesnilo. A navíc na konci tohoto dungeonu na vás čeká pěkný démon s nevyslovitelným jménem, jehož nemůžete rozhodně nechat čekat. Ale i příběh pokračuje velmi zdárně. Ocitnete se v obleženém městě, zabijete téměř nesmrtelného obra a na závěr se možná, pokud budete chtít, sami můžete stát bohem. Throne of Baal se mi, jak jste si asi všimli, velmi líbil. A doufám, že se nakonec jeho tvůrci přeci jen rozhodnou udělat třetí díl ságy Baldur's Gate. A když ne, tak dlouhé zimní večery a s nimi Neverwinter Nights se blíží. Kdo si s námi chce zasoutěžit? Tady je naše nová otázka. Jako předloha k filmu a později i ke hře Duna posloužila kniha za A. Izáka Asimova, za B. Franka Herberta nebo za C. Artura Clarka. Své odpovědi nám zasílejte na adresu Česká televize Kavčí hory Praha 4 140 70. Na obálku nezapomeňte napsat heslo Game Page. Tak doufám, že jste se u nás cítili jako doma a že jste od nás také něco pochytili. Třeba to jak na konkurenční rodinu. O, oh, promiňte, to byl strýček. Tak za týden, Game Page.